60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Rychlý číslo 897, linky R18, dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín střed s odjezdem ve 20 hodin 41 minut. Přijede k nástupišti číslo 1 na kolej číslo 1. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1267, dopravce Leo Express do stanice Olomouc nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín a Košice s odjezdem ve 21 hodin 32 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please. Delay announcement. LE train number 1267 operated by Leo Express to Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín and Košice departing at 21:32.